Vítejte u dnešního tutoriálu hadačí ještěra. Ještě jsem se úplně nerozhodla, nechám to na vás. Začněme s úžasnou bramborou. Tentokrát jsem latexovou čepici natáhla a přilepila přes uši, protože hadi samozřejmě nemají uši, že jo? Středobodem je tato super latexová maska, kterou jsem sama vyrobila na odlitku tváře, takže mi pěkně bude sedět. Přilepím ji jako obvykle latexem a pro jistotu a lepší přechody jsem nanesla latex i kolem dokola masky. Jakmile je maska zaschlá, tedy latex zprůhlední, celý obličej, hlavu i masku samotnou pokryjí podkladovým krémem a vzala jsem schválně takový, který je super oranžový a upřímně nechápu, jak může vůbec nějakému člověkovi sedět. Tmavým korektorem poté začnu vytvářet základy stínů kolem očí, pod horním rtem a nad očima, abych zvýraznila již vytvořené tvary na masce. Také nezapomenu na vystínování v oblasti spánku a podél spodní čelisti. Teď se budu trochu opakovat, ale menším štětcem a černou krémovou barvou ještě stmavím a zvýrazním ta samá místa jako před chvílí. Nyní nastává ta nejpracnější část celého líčení, tedy vzala jsem si krémovou hnědou barvu a tenkým zkoseným štětcem jsem stmavila všechny hlubší okraje kolem šupin. To udělá upřímně obrovský rozdíl, protože vystoupí veškerá ta textura, se kterou jsem se dělala při vyrábění masky. Druhá, skoro stejně náročná část je každou šupinu zvlášť vystínovat kolem okrajů tak, aby se opticky od sebe oddělily a působily přirozeněji.
Když jsem vystínovala všechny šupiny na masce, tedy asi tak po hodině a půl, dokreslila jsem pár šupin kolem očí, abych spojila spodní a horní část masky. Díky tomu ta maska působí úplněji. A upřímně, můžete být drsňáci a vymalovat zbytek celého obličeje, pokud chcete. Já už jsem na to upřímně neměla nervy. Hnědou krémovou barvou vystínuji okraje masky, abych ještě více zamaskovala okraje. Zbytek obličeje a hlavy vyplním velmi jednoduchou a přitom efektní technikou šupin. Vzala jsem si síťku pod paruky, klidně můžete použít i síťované punčochy a jakmile vypadám, že jdu vyrabovat banku, můžu za pomocí tmavého a světlého stínu vykreslovat šupiny. Je to velmi jednoduché, prostě jen poťupávám stín na obličej a po sundání síťky odhalím super texturu. Nemusela jsem tak vykreslovat každou jednotlivou šupinku zvlášť. Pravda, není to tak detailně, jako kdybych dělala každou šupinku zvlášť, ale zase jsem rychle pokryla velkou plochu. Abych zamaskovala zadní část latexové čepice, kterou jsem nekreslila, velkým štětcem jsem ji stmavila černým matným stínem. Vracím se opět k šupinám, do jejich středů nanesu žlutou krémovou barvu a nakonec trošičku bílé barvy pro zvýraznění 3D efektu a obecně pro rozjasnění. Přesouvám se na krk, nechtěla jsem to jen tak ukončit pod bradou a tak vykreslím, asi bych to nazvala ještěří krk. Nejdřív vytvořím hranici 2 čarami, ze kterých pak vytvořím 4 zakulacené horizontální čáry. Strašný popis, ale asi je lepší to sledovat, co vlastně dělám. Stejnou hnědou krémovou barvou začnu vystínovat vnější část krku a pro zvýraznění přidám trochu černé barvy. Čáry uprostřed spojím, abych vytvořila jakoby 4 velké šupiny a vyplním střed světlým korektorem. Vše vykresluji čárami, abych lépe imitovala texturu. Do středu všech 4 částí nanesu opět čárami trochu žluté barvy. Také jsem z vnější části obou stran krku vytvořila černým stínem okraje. Klasicky vytvořím čáru, kterou směrem ven rozmažu. A schválně jsem mezi vykreslenými šupinami a tímto stínem nechala volný prostor, aby to působilo lépe. Stejným černým stínem jsem stmavila oční okolí a je hotovo. Bohužel nemám hadí kontaktní čočky, ty by byly naprosto úžasné a dodala jsem si je aspoň na fotky a budeme si je muset prostě trošku představit. Já doufám, že se vám další takový komplexnější make-up líbil, mně se to moc líbilo i přesto, že to trvalo strašně dlouho a chtěla jsem vyzkoušet, zda jsem schopná udělat složitější texturu, která se normálně dělá spíše za pomocí forem na masky, jen za pomocí staré dobré latexové kaše. A posuďte sami, zase mi to povedlo. Já vám jako obvykle moc děkuji za váš čas strávený u mého videa a pokud jste fanoušci do podobného líčení a ještě mě neodebíráte, stačí kliknout na logo vpravo dole a potvrdit odběr. Přeji vám krásný zbytek dne a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Zatím ahoj!